Nejstarší říše světa. Část 46. šestá. V líčení osudu nejstarších říší světa, a opět připomínám, že jenom některých, jsem dospěl ke konci. Na závěr celého velmi obsáhlého cyklu jsem začal povídat o nejstarším slovanském státě ve střední Evropě, o Sámově říši, tak, jak ji známe dnes. Tehdy se ovšem takto nejmenovala. Kdo to však byl ten Sámo? Byl skutečně Frank. Podívejme se na tuto osobnost, která ve své době jistě patřila k nejvýznamnějším osobnostem tehdejší Evropy. O tom, že existoval údajně jakýsi francouzský kupec Sámo, víme již z již zmiňované Fredegarovy kroniky, kde se o něm píše ve 48. Kapitole, kapitole této obsáhlé kroniky. Ale není to jediná zmínka o Sámovi. Píše se o něm také ve spisu o pokřtění Bavorů a Karatánců. Slyšel někdo z vás o tomto spisu? Asi ne. A tak se na něj podíváme, co to vlastně bylo zač. Opět se jedná o kroniku z franské dílny, ve které blíže neznámý salzburský kněz popisuje misionářské aktivity salzburského arcibiskupství v, Katar, v Karatánii, Panonii a Nitransku od období biskupa Ruperta na začátku 8. století přesněji od roku 700 po rok 870. Ve zkratce se tam uvádělo právě i jméno vládce Slovanů Sáma, jenomže tato kronika nebyla o něm, ale spíše popisuje děje o něco pozdější a je z ní jasně zřetelné, že od nepaměti Němci, tehdy ovšem nazývaní Germáni, toužili a nárokovali si naše území. Asi v roce 796 byla přidělena panónie, nikoli, že by obyvatelé tohoto území sami chtěli, to ne, byla přidělena, uvádí se v této kronice. Ta vznikla jako obraný spis, který měl dokázat nárok salzburského arcibiskupa Adalvina na navrácení panónie z části českého i moravského území opět do jeho jurisdikce poté, co bylo toto území kolem roku 870 přiděleno biskupu Metodějovi? Zároveň tato kronika útočila proti celé byzantské misijní činnosti, především na Českomoravském území, ale i proti samotné slovanské liturgii. Autoru kroniky vadilo, že se toto území zcela vymklo kontrole a tudíž především vybírání poplatků salzburskému biskupovi. Stejně jako to, že se liturgie provozovaly v české tehdejší řeči a nikoli v latinsky či německy. Podle Fredegarovi kroniky byl sámo franský kupec, to se mi říkal. Ale neříkal jsem, že kronika uvádí, že pocházel z kraje Senonského, který měl přijít do Čech ke Slovanům v roce 623 spolu s dalšími kupci. Fredegar jej popisuje výrazem národnosti Frank mají pravděpodobně na mysli místo sámova narození, nikoli však etnický původ. Mohl tudíž být galský senon, což byl keltský kmen. Mohl to být i karatánec, což bylo tehdy označení pro korutanské slovany. Jenomže toto etniku ale již v raném středověku vymřelo ti korutanští slovani. Mohl to ale také být dalmatský chorvat, ale také mohl být židovského původu jak někteří badatelé usuzí podle jména. Někteří badatelé viděli podobnost jeho jména s hebrejským jménem Samuel. Nicméně vědci také míní, že jméno Sámo je též variantou Zena, česky Jana. Ale spekulace šly ještě dále. Vymýšlela se i ekvivalentní jména, a někteří dokonce uvažovali, že jméno Sámo může být odvozeninou od jmen slovanských jako Samomír, Samoslav a podobně. Faktem nicméně zůstává, že podle nejdůležitějšího zdroje, tedy Fredegarovy kroniky, byl Sámo kupec a přišel z franské říše. A nyní se vrátím k oné protislovanské kronice salzburského měcha neznámého jména. Tento traktát, spis o pokřtění Bavorů a Karatánců se zmiňuje o tom, že u Slovanů vládl také Slovan sámo. Na jiném místě této kroniky se o něm píše jako o vévodovi, který vládl v Korutane. Někdy bývá sámo mylně označován za krále. Ve Fredegarově kronice se uvádí, že si jej Čechové za krále vyvolili. Jenomže i v jiných pramenech franské provinience však bývají kmenová knížata. Latinsky se kmenový kníže označoval slovem dux a byla považována za krále, což je ale latinsky rex. Ono těch nepřesností v podobných raných spisech v středověkých bývá hodně. Například Fredegarova kronika uvádí, že sám byl pohán, ale pokud přišel z franské říše, tak frankové přijali křesťanství mnohem a mnohem dříve než my, už kolem roku 490, takže za více než 200 let již v této říši pohané zcela jistě nebyli. Byli konvertováni anebo vybiti. Tudíž sám nemohl být pohan, na rozdíl od Slovanů, tedy v tomto případě Čechů, kteří v době příchodu sáma sem pohané byly. V době, kdy přišel sám do Čech, bývalo kupecké putování za obchodem velice nebezpečné. I přes slábnoucí síly avarského kaganátu se krajem potulovalo mnoho avarských hord, přepadajících všechny, kdož měli něco ceného. Proto se pořádaly kupecké výpravy do střední Evropy vždycky se silným vojenským doprovodem. Ve Fredegarově kronice se uvádí, že sámo si zajistil, jako vůči osobnost celé kupecké výpravy, velmi silný vojenský doprovod, který mu zaručoval bezpečí. V roce 623, kdy se tato velice silná a velká výprava vydávala na dalekou cestu, vládl ve Franské říši král Chlotard II, a to již dlouho celých 40 let. V tomto roce také vypukla vzpoura slovanských kmenů proti Avarům. Jako důvod příchodu kupeckého franského vojska bylo s největší pravděpodobností ochrana stávajících obchodních vztahů mezi Slovany a Franky, které nyní byly ohroženy právě válečným konfliktem mezi Slovany a Avary. V kronice Historia Francorum se uvádí o příchodu sáma toto. Ve 40. roce Chlotarova panování spojil se člověk jménem Sámo, národností Frank z kraje Senonago, s větším počtem kupců a vydal se ke Slovanům přímým Venedům, aby provozovali obchod. Slované počali již tehdy povstávati proti avarům, přímým hunům a proti jejich králi. Chakánovi. Sámo se tehdy po příchodu k nejsilnějšímu slovanskému kmenu Venedů domluvil s jeho náčelníkem a pozvali k jednání náčelníky okolních slovanských kmenů. Vysvětlil jim strategii války proti Hunům s tím, že jednotlivě je nikdy porazit nemohou, ale budou úspěšní pouze tehdy, když se spojí všechny kmeny. Ale to právě byl problém naprosto stejný problém, jaký máme možnost vidět v současné době. Kdy se jednotliví vůdcové politických stran nedokážou domluvit a spojit tak, mám na mysli opozičních stran, aby mohli konkurovat domluvené pěti koalici. Zkrátka, ti vůdcové různých stran a straniček nedokáží potlačit své ego a tak se nikdy nespojí ale také nikdy nevyhrají volby. A, přesto to, a přesně toto to se totiž tehdy dělo u slovanských kmenů v době postání Slovanů proti Avaru. Vůdcové slovanských kmenů se na rokování prostě nedokázali domluvit, kdo bude o ním hlavním vůdcem, který bude velet, tedy něco jako králem. A protože se skutečně schylovalo k bitvě, neboť avarské vojsko se blížilo, Zvolili si náčelníci kmenů Slovanů jako svého veditele právě nestraného Franka, tedy kupce sáma. A ten prokázal obrovské válečnické schopnosti. Nečekaně vpadla slovanská vojska do nic netušícího ležení avarů a pobila je. A sám se stej, si stejně skvěle vedl i v dalších bojích, při níž prokázal i osobní statečnost, takže si jej pak slovanské kmeny zvolili za vůdce. Jak to napsali kroniky, za krále. Není přesně známa poloha nebo rozsah Sámova kmenového svazu, teprve později státu. Ale s největší pravděpodobností zaujímal dnešní Čechy a Moravu a zasahoval až na území severozápadně od Čech, osídlené polapskými a posálskými Srby. Nikdy se v písemných dokladech neuvádí, že by měla Sámova říše zasahovat až na, dní, na dnešní Slovensko. Ovšem až na jediný zdroj, který je považován také za poměrně věruhodný, a ten tvrdí, že sámova říše zasahovala až na území dnešního Slovenska. Další vývoj popisuje kronika takto. Za jeho vlády, tedy sámova, viny Vinidové mnoho bojů s Huny, a díky jeho rozvaze a schopnosti Huny vždycky přemohou tam byla napsaná chyba v té kronice, protože to nebyly Vinidové, ale Venedové. Sám měl pak 12 manželek, uvádí dále tato kronika. Od nichž měl 22 synů a 15 dcer. K tomuto údají se ovšem musí přidat vysvětlení. Tehdy bylo uslovanů, stejně ale jako u jiných národů a zemí zvykem, že král nebo vládce či kníže a jel hostejno, jak budeme vladaře nazývat, si upevňoval moc a rozšiřoval své území nejen vojensky a válkou, ale i diplomací a především sňatkovou politikou. Tudíž v té době nebylo takové množství manželek nic výjimečného, neboť se jednalo o politické sňatky. Ovšem, dle znění Fredegarovy kroniky, i tyto politické sňatky sámoplně využíval, o čemž svědčí počet dětí co znamená, že využívá těch svých manželek. A nyní se dostávám k nejslavnější události z doby vládnutí knížete Sáma, k bitvě u Vogatisburku. Když jsem říkal, že dodnes se vedou spory a dohady, kde vlastně pevnost Slovanů v Vogatisburg ležela, ale s největší pravděpodobností to bylo u vrchu Rubín, jak jsem o tom také již hovořil. Tato bitva se odehrála buď v roce 631 nebo 632, přesně se to neví, neboť veškeré zdroje, které se o této bitvě zmiňují, ovádějí právě oba léto počty. Nejdříve se spolu podíváme na příčiny franského tažení proti slovávům v Sámově říši, jak to uvádí kronika Historia Francorum, což je jediný věrohodný písemní zdroj, který se této bitvě věnoval podrobněji. Tam se psalo, že v devátém roce panování franského krále Dagoberta a znova říkám, buď to bylo v roce 631 nebo 632, měli být kdesi na území Sámový říše přepadení frančtí kupci. Zpráva o tom se dostala až ke králi Dagobertovi, který k Sámovi vyslal svého diplomata Sichária. Byl to nepříjemný člověk, chovající se ke králi Sámovi, protože on v podstatě se jako král choval, i k ostatním dvořanům nadřazeně, a velmi arrogantně. Sychárius přednesl požadavky krále Franku Dagoberta, a ten chtěl, dle Sichária, jak to říkal, spravedlivou náhradu za kupce, které prý sámoví lidé povraždili, a za majetek, kterého se protizákonně zmocnili. Jenomže, už jsem to taky říkal, v té době se ale krajem potuholovaly hordy hunů, které se nepodařilo úplně zničit a podle sáma měli zavraždit a okrát franské kupci, kupce právě oni, tedy Hunové. Tvrdil, že Hunové podobně přepadají a vraždí i slovanské kupce, kteří podcenili situaci a neměli sebou dostatečnou vojenskou ochranu. Proto sámo odmítl uhradit škodu a chtěl ustanovit soudy pro spory mezi oběma stranami. Bylo by to asi nejrozumější jenomže to právě Sychárius tvrdě odmítl a trval na požadavku uhradit škodu. A vznikla prudká háda, hádka. Sycharius začal sámovi a Čechům vyhrožovat. Nechoval se s úctou náležící panovníkovi a proto byl vykázán nejen z hradu, ale i ze země. A byl mohl být rád, že nebyl podpraven, což se také často tehdy dělo. Sicharius o této diplomatické roztržce po návratu informoval krále Franku Dagoberta a ten okamžitě vyhlásil proti sámom říši válečné tažení a začal sbírat vojsko. A tak to všechno začalo. Do Sámovy říše vpadlo poté veliké franské vojsko zřejmě ve třech proudech. To tehdy bylo naprosto obvyklé. A to proto, že vojsko rozdělené na více části se lépe uživilo drancováním a zároveň vyplenilo nepříteli větší území. A přesně podle této tehdejší všeobecně uznávané taktiky postupoval i král Dagobert. Na předem domluveném místě se všechny částky, části vojska zase spojily. Jižní a severní křídlo Dagobertovy armády, kterou tvořila vojska franských alamanů a langobardů, dosáhlo. <hým> V bitvě se Slovany vítězství a odvedlo velký počet zajatců. I to bylo tehdy normativem, neboť v tehdejší Evropě patřil obchod s otroky k nejlukrativnějším obchodům vůbec a válečné zajat, váleční zajatci byli vždycky prodáváni do otroc. Austrasijci, a musíme si uvědomit, že se nejednalo o pozdější Rakušany, neboť Austrázie bylo království a podobných malých království bylo víc, a ty tvořili sev severovýchodní část franské říše v období Merovejovců. Jejich příslušníkem byl i král Dagobert. Takže Austrazíci ve středním a hlavním proudu Dagobertovy armády, tedy francové, francouzi bychom dneska řekli, oblehli pevnost Vogatisburg, kde zůstal ukryt za hradbami velký počet slovanských vinidů, jak uvádí kronika. I když je to název milný, byli to Venedi. Po třednech obléhání došlo k neočekávanému výpadu Slovanů, přičemž to franští vojáci naprosto neočekávali. Došlo ke kruté bitvě, v níž Slovani pobili veliké množství obléhatelů. Zbytek Dagobertových vojáků se dal na útěk, zanechal na místě vše, co měl sebou, tedy nejen výzbroj a výstroj, ale i naloupené věci zrancování, ale také i Pokladnu s armádním žoldem na armádní žold. Slované Aust Austrazíce, vedené pravděpodobně samotným králem Dagobertem, pronásledovali a na útěku jich opět velmi mnoho pobili. Prchající Dagobertova armáda, tedy zbytky, které unikly slovenskému pobíjení, se uchýlila na francouzské území v Durinsku do pevných hradů. A sámovi slované, a můžeme si říci, že to byli Češi, pak opakovaně podnikali nájezdy na franské území a nakonec sámo ke své říši připojil lužické Srby i s jejich vévodou Dervanem, ale i další území obývané v té době polapskými slovany, i když územně patřili k franské říši. Takže to všechno si sámo připojil ke své sámově říši. O tom, kde se vlastně nacházela ona legendární pevnost Vogatisburg, jsem již hovořil. Teď jenom dodám, že o umístění této pevnosti vznikaly hypotézy již od roku 1729, kdy jakýsi Wolfgang Klac umístil pevnost Vogatisburg ke Štyřskému hradci, ale těch hypotéz je celá dlouhá řada a nemá smysl je zde vyjmenovávat. Poslední takováto hypotéza pochází z roku 2012, kdy ji jakýsi badatel jménem Albik umístil, jak se mi říkal, na místo někdejšího římského tábora v dnešním Rakousku. Ale také se mi říkal, že tím nejpravděpodobnějším místem existence slovanské hraniční pevnosti a nebo také pevnosti chránící významnou obchodní stezku je vrch Rubín u Dolánek. Ovšem, osada se jménem Dolánky je spíše jen opravdu osadou, než vsí. Vždyť v roce 2011, kdy proběhlo sčítání lidu, zde žili trvalé jenom čtyři obyvatelé. Takže je lokalizace pochopitelnější, když řeknu, že vrch Rubín se nachází 4 kilometry severovýchodně od Podbořan v okrese Louny a jsou zde odkryty pozůstatky hradiště, které by mohly být pozůstatky bájné pevnosti Vogatisburg. A v současné době jsou zbytky tohoto hradiště chráněny jako kulturní památka. Vrch Rubín, to jen tak pro zajímavost, byl osídlen již v neolitu, tedy česky v mladší době kamenné, a byl osídlen až do raného středověku tedy právě do doby panování vladaře Slovanů sáma. Archeologové zde našli velmi mnoho pozůstatků z neolitické doby, ale i z doby poněkud pozdější známé jako eneolit. Nemá smysl zde popisovat všechny kulturní nálezy, nebo těch kultur bylo poměrně hodně. Pro náš pořad je nejdůležitější, že prokazatelné oprmění vrchu Rubín bylo postaveno až v době bronzové lidem z nejmladší fáze únětické kultury na ní postupně navázalo osídlení příslušníky středodunajské mohylové kultury a pak k novýské a štítarské kultury. Nové, mohutnější a propracovanější opevnění tohoto vrchu, jinak jeho nadmorská výška činí 351,7 metrů, na přelomu doby haštalské a latenské, tedy v době přibližně v letech kolem 400 před naším letopočtem. Ojedinilé archeologické nálezy pocházejí z doby římské. K intenzivnějšímu osídlení této lokality došlo až ve starší a střední době hradi, hradištní. To je archeologický termín pro raně středověké období, počínající ve druhé polovině 7. století a končící v první polovině 13. století na území západních Slovanů, k nímž jsou počítáni i Čechové. A právě na tomto vrchu Rubín, na místě, kde bylo odkryto středověké slovanské hradiště, bylo nalezeno poměrně hodně nálezů z avarsko-slovanských výrob, kromě velkého množství šipek do samostřílů, rotuší, čípům a dalších zbraní, patří i vzácný soubor, ke kterému patří kování opasků a koňských postrojů. Dále zde byl nalezen kostěný hřeben a železná sekera a tyto nálezy ukazují na to, že již v této době zde byly obchodní styky se západní Evropou. V předpolí hradiště byly nalezeny a proskoumány obytné i výrobní stavby a zásobní jámy, ve kterých byly nalezeny keramické střepy, skleněné perly, Střepy skleněných nádob a dvě železné kosy. Z pozdější doby, z pokročilé fáze 9. století, pochází nálezy velkomoravských šperků. Prvním archeologem, který se hradištěm na vrchu Rubin podstatně zabýval, byl světoznámý a velmi ceněný archeolog dr. Josef Vladislav Píč. Který se mimo jiné zasloužil o nález a proskoumání velkého množství mohyl ze střední doby bronzové nedaleko kladna. A byl to právě on, kdo vznesl hypotézu, že se právě zde mohlo nalézt hradiště, nalézat hradiště. Či spíše slovanská pevnost Vogadisburg. Archeologové se ale také domnívají, že právě zde mohlo být hradiště na Rubínu také centrum lidského knížectví. Z tohoto přehledu se proto stále více odborníků kloní k tomu, že právě zde mohla být pevnost Vogatisburg, kdy byl poražen franský král Dagobert I. Slovanským vojskem pod vedením sáma a následovalo pět let neustálých válečných nájezdů na franské území. Jak v samotné bitvě u Vogatisburku, tak i v následujících nájezdech proti říši Franků se ukázalo, že slovanské kmeny, tedy Češi, disponovaly téměř nepřekonatelnou a neporazitelnou pěchotou. Když jsem říkal, o době existence Sámovy říše existují pouze dva písemné záznamy, ale jinak podklady chybí. Historikové proto ani přesně neznají datum úmrtí Sáma. Vycházejí opět z kronik. Ale v jedné se uváděl rok úmrtí slovanského vládce v roce 658, ale v té druhé v roce 661. Takže si věci mohou vybrat. V historických kruzích se má za to, že po jeho úmrtí se celá Velká říše rozpadla. Bylo to způsobeno ohromným množstvím potomků. Slovanské kmeny se sice podřídili silnému a úspěšnému vůdce, ale odstředivé síly různých kmenových vůdců po dobu sámovy vlády bublaly pod povrchem. Aby sámo udržel kmen jednotné, ženil se proto s dcerami jednotlivých náčelníků slovanských kmenů, takže po jeho smrti měl každý mocnější kmen mezi sámovými manželkami svou zástupkyni a jejího syna, tedy možného kandidáta na vladarský stolek. A tak se to, co bylo za sámova života velkou výhodou pro udržování říše, stalo po jeho smrti naopak fatální překážkou. <kly> o období rozpadu sámový říše nejsou písemné prameny. Přesto ale podle archeologických nálezů lze usuzovat, že říše fungovala i nadále, ale samozřejmě již v nikoliv, nikoliv v tak velkém měřítku. Stalo se to, co se stávalo většinou po smrti silného vládce. Říše byla rozdělena na menší části a byla rozstříštěna mezi jeho následníky, kterým se podařilo zrovna uzulpovat moc, alespoň na menším území. V pozdějších pramenech se postupně objevují jména jako Moravot, Vladuc, Hormidor, Suantos, Samoslav a Mojmír ale jejich existence je velice neurčit. Tato jména uvedl český katolický duchovní Tomáš Jan Pešina z Čechorodu, který byl dějepiscem. Ten žil v letech 1629 a 1680. A byl to právě on, kdo z jakých pramenů, pokud vůbec tyto prameny existovaly, uvedl zmiňovaná jména. Dalším badatelem pak byl Gelázius Dobner, jenž žil v letech 1719 až 1790, který se pokusil po vzoru českých mýtů vytvořit přímou návaznost sámova rodu na Mojmirovská knížata. <těk> Jinak to byl ale velmi významný vědec a historik. Ten Gelasius Dobner je označován, to a jen tak pro zajímavost, nebo s naším vyprávěním o sámově říši to nemá nic společného, tak ten Dobner je považován za zakladatele moderního českého kritického dějepisectví. A byl to právě on, kdo položil základy moderní české kritické historiografie. <těk> Podívejme se na některá jména výše uvedená, k nímž existují prameny. Tak například Moravot byl podle Pešiny jedním ze synů Sáma a jeho nástupce ve vedení Sámovy říše. Podle Pešiny měla právě Morava získat své jméno podle tohoto vládce, jelikož vládl ve východní části sámovy říše, tedy i na území dnešní Moravy. Podle Pešiny měl vládnout Moravot v letech 680 až 700. Moderní baratele ale mají celkem oprávněné výhrady k tomuto této informaci, například historik Robert Nový s ním nesouhlasí. Podle něho, tedy podle Roberta Nového, by se musel Moravod narodit někdy kolem roku 630 a je tudíž velmi nepravděpodobné, že by mohl vládnout až do roku 700. Nový se domnívá, že by se mohlo jednat o vnuka Sámova. Dalšího nového hypotéza zní, že kdo si se jménem Moravod přivedl Moravany na území dnešní Moravy a vzal si za ženu některou z dcer sámových potomků. Nový se ale domnívá, že to vše bylo spíše tak, že Moravot ani nebylo jméno vladaře, ale jednalo se jenom o osobu, která přivedla Moravany na Moravu, tudíž byl vůdcem Moravanů, tedy mora jako morava a vod jako vodca. Stejně také historicky nedoložený moravský vládce, známý pouze z nejstarších moravských pověstí, kde o jméno Samoslav. Jeho původ je odvozovaný od sáma, ale mělo by se jednat o syna moravoda, který je ovšem, jak jsme si nyní řekli, též historicky nedoložený. Jenomže tady máme další hypotézu podleženou mytickými pověstmi a legendami, nikoli však fakty. Samoslav by podle této hypotézy měl být synem opět historicky nedoloženého Suantose, který byl sám synem Sáma. Samoslav byl údajně v roce 757 spojencem Avarů a napadl Čechy zároveň s franským králem Pipinem. Později měl být poražen Karlem Velikým. Údajně měl Samoslav zavést v zemi křesťanství. Později se dal pokřtít a údajně by měl být pohřben na Velehradě. Posledním synem nebo léte, lépe řečeno potomkem sáma měl být Hormidor. Ten údajně vládl části Sámovy říše v letech 796 až 811 i on je historicky nedoloženou osobou, známou pouze z nejstarších moravských pověstí. Měl být vnukem sáma a synem Moravoda. Postava Hormidora je zpěta se z počátky města Velké Meziříčí. Hormidor měl údajně vést boje s Avary, ale i s Čechy a stejně tak museli doma bojovat se vzbouřenými kmeny mezi, sobě, mezi sebou. Mezi jinými měl údajně dobit hradiště Povel u Olomouce a znovu vybudoval hrad Vali u Mikulčic. <těk> Tento vladař prý tvrdě bránil starou slovanskou míru, víru, tedy pohanství, proti nově příchozímu křesťanství. Na rozdíl od svého předchůdce na trůnu a otce Samoslava se nikdy nedal údajně pokřtít. Po jeho smrti se měl vlády na Moravě ujmout jeho syn Mojmír, otec historicky doloženého zakladatele Velkomoravské říše Mojmíra I. Hormidor měl údajně zemřít na hradě Samohradě, který vybudoval v roce 638 jeho prapraděd Sámo, což má být dnešní velké meziříčí. Příčinou jeho smrti měl být údajně mor. Po smrti měl být převezen do Brna a pohřben na Špilberku. Ovšem podle jiné pověsti z u Boskovic měl zemřít právě zde a v bitvě. Jeho přátelé a bojáci ho pohřbili na rovině mezi knínicemi a šebetovem i s jeho koněm, celou výzbrojí a bohatými dary. Vysokou, uměle navršenou mohylu měli osázet stromy. Pověst stotožňuje onu mohylu s kopcem jménem Hájek, tedy dnešním jménem Hájek. Tak to by byli údajní potomci sámy, sáma, kteří svou vládu přenesli i na Moravu a z těchto pověstí je zřejmé, jak úzce je spjatá Morava z Čechy. Tak to by bylo o Sámově říše asi všechno, protože, jak jsem již několikrát říkal, je z této doby pouze jedna, možná dvě, maximálně dvě zprávy v tehdejších kronikách. A já se nyní dostávám k poslední kapitole tohoto rozsáhlého cyklu, a to k Velkomoravské říši. O otci jejího historicky doloženého zakladatele Mojmírovi jsem již hovořil, ale ještě se k němu podrobněji vrátím. Velkomoravská říše, uzývá se i zkrácený název Velká Morava, latinsky Moravia Magna, je pozdější historické označování pozdější pro první stabilní knížectví západních Slovanů ve střední Evropě. Občas se také užívá název stát Mojmírovců. Je však velice zajímavé, že tehdejší oficiální stát, název státu neexistuje. Lepe řečeno, není znám. Název tohoto státu, slovanou Velkomoravská říše nebo Velká Morava, dali tomuto státnímu útvaru až pozdější historikové. Nikdy se totiž nikde nenašel písemný doklad o tom, jak se vlastně tento stát tehdy jmenoval. Velkomoravská říše se tehdy rozkládala samozřejmě na území dnešní Moravy, Zasahovala pak na Slovensko a také do Maďarska. Tato říše existovala od roku 839 do roku 907 a patrně od roku 867 byly její součástí i Čechy. A nyní se podrobně podívám na název tohoto státu. Žádné tehdejší prameny název Velká Morana, Morava neobsahují. Za to existují prameny které používaly jednoduchý název Morava v různých modifikacích tohoto slova. V jiných, povětšině římských se uvádí, nebo materiálech, se uvádí název pro tento stát Terra tedy země Moravan. Později tyto prameny uvádějí název podle panovníka, například Království Rostislavovo nebo Svatoplukovo. Občas se vyskytl i název, latinský název Regnum Sclavorum, tedy Království Slovanů. Název Velká Morava byl poprvé zmíněn byzantským císařem Konstantinem VII. Porfirogenetem v roce 950 v jeho díle De administran Administrando Imperio česky o spravování říše. <kly> O Moravě tedy napsal He megalé Moravia, tedy Velká Morava. Ovšem Konstantin se mýlil, když tuto zemi umístil na Balkán, jižně od sídel Maďarů, kde se nachází řeka Velká Morava. A právě potom nazval i tu zemi Velká Morava tedy do dnešního Srbska. Jen pro ilustraci, Srbská řeka Velká Morava je pravým přítokem Dunaje a je dlouhá 185 km. Fakt, že existuje řeka s tímto jménem, je pro některé badatele, například pro Boba Egrse nebo Baulse, důvodem k úvahám, zda Velkou Moravu, co by státní útvar, tak jak ji uvádí císař Konstantin VII, nehledat spíše na území bývalé Jugoslávie, nežli přímo na Moravě. Jiní badatelé a historikové zase jsou, že tehdejší hunská enkláva v srdci říše rozdělila původně souvislé území se slovanským obyvatelstvem a Konstantinovi VII., byly známy jen jižní kmeny jako následníci. Po Konstantinovi VII. použil názvu Velká Morava až autor legendy Uspénia Kirila Filozofa, jenž ovšem tento název spojoval s dobou vlády Rostislava. Pravdou také je, že již během středověku se tento přídavek velký stal nesrozumitelným. Jako takový je i v současné době součástí sporů i mezinárody. Které dnes obývají předpokládané území Velké Moravy. Zatímco Češi a Němci trvají na označení Velká Morava, například Maďaři jej naprosto zavrhují a používají jiné výrazy. Stejné jako třeba v Rakousku, kde se toto území, středověké území, nazývá říše Moravanu. Naši historikové se domnívají, že označení Velká Morava má své opodstatnění, ale jen jako paralela k obdobným označením, jako například Velkopolsko či Rusko, ale svědomím toho, že označení některak nekvalifikuje tehdejší stav, územní stav. Inu, je to někdy s tou historií opravdu složité. A jak tedy vznikla Velká Morava? Tak se na to podívejme. Již v 7. století existoval pravděpodobný předchůdce moravského knížeství Sámova říše. A již jsem o tom hovořil. Tato říše se předpokládá, mohla územně zasahovat až na povodí řeky Moravy, ale dokonce až na jihozápadní Slovensko, kde později vznikla nejen Velká Morava, ale i Nitranské knížectví. Opět podotýkám, že oba názvy, tedy jak Velká Morava, tak i Nitranské knížectví jsou výtvorem novodobé historiografie. V obou případech se nejspíše jednalo při vzniku pozdějšího státu pouze o kmenové svazy, které nemohou být hodnoceny jako stát. O době zániku Sámovy říše do sformování moravského státu veškeré historické prameny mečí. Je tudíž velmi nejasné, co se vlastně na dnešním moravském území tehdy odehrávalo. Nicméně již pro druhou polovinu 8. století archeologické prameny, podložené nálezy, dokládají existenci moravských elit, které se ovšem orientovaly na tehdy ještě trvající avarský kaganách. Kaganát. Poté, co se na konci 8. století zroutil avarský kaganát pod útokem Karla Velikého a vnitřními rozbroji, místní moravské elity se na místo na avary začaly orientovat na franskou kulturu a zároveň si na Moravě elity upevňovaly svou moc. Počátkem 9. století se objevují hned dvě knížectví, která spolu od vzniku vedla politický boj. Byla to Moravská říše Mojmíra I., sídlícího tedy Mojmír I., to je první historicky i písemně doložený skutečný vládce Velké Moravy, tak ten pravděpodobně sídlil v jeho moravských Mikulčicích. A druhé pak je Nitranské knížectví se sídlem vnitře, kde sídlil kníže Prybina v roce 822 svolal franský král Ludvík Pobožný koncil, kam se museli dostavit všichni zástupci zemí závislých na franské říši. Do Frankfurt, Frankfurtu se v listopadu téhož roku, tedy 1822, dostavili i zástupci Moravanů, kteří zde ale vystupovali jako kmen nikoli, tedy jako knížectví řízené jedním knížetem. Tehdy byla účast všech zástupců zemí podléhajících na vládě Franské říše povinná. Takže se do Frankfurtu dostavili vyslanci závislých nejen Slovanů, ale tehdy i Avarů. Na tomto sjezdu se měly projednávat záležitosti týkající se východní části Franské říše, tedy i tehdy poddaných Slovanů. Účast Moravanů na tomto prokmeny podané říši povinném sjezdu a to, že jsem jako ostatní povolané kmeny, kmeny museli se dostavit s velkými dary, které v tehdejších pramenech dvojznačně splývají s daněmi atributy, ukazuje na to, že v té době byly moravané poddaní a poplatní franské říci. Již ale tehdy, v roce 822, probíhaly uvnitř moravského kmene alespoň tak tvrdí historik Dušan Třeštík, výrazné mocenské zápasy, které ve 30. letech 9. století vyústily dvěma významnými událostmi, a to takzvanými Moravy a vyhnáním Prybiny z Nitry. Tedy bojí Moravanu mezi sebou a vyhnáním Prybiny z Jelikož se osud klíněte Prybiny, přímo dotýká Velkomoravské říše, podíváme se, jak se to tehdy všechno vyvíjelo. Vy, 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 vy Pribina byl první historicky známý nitranský kníže a historicky doložen. Pravděpodobně se narodil někdy v roce 800 a zemřel asi v roce 861. Na území nazvané později historiky nitranské knížectví vládl asi v letech 825 až 833. Historicky není doložen, ale ani znám předchůdce Pribiny, ale je doloženo, že byl, tedy Prybina, posledním vládcem nezávislého nitranského knížectví a od roku 840 byl prvním knížetem takzvaného Blatenského knížectví, které se posunulo ze Slovenska na dnešní maďarské území. Konkrétně se jednalo o území na západě Maďarska. Za manželku měl pravděpodobně Bavorku Prybina. O tom, že bylo v té době nitranské knížectví ve franské říši známé a respektované, svědčí to, že v letech 825 a zřejmě až 836 doprovázel franského krále Ludvíka Němce na jeho výpravě do potisí proti Bulharům salzburský arcibiskup Adalram. Na této výpravě ten biskup nebo arcibiskup navštívil i Nitru, a vysvětlil tam první kostel. Snad to bylo na Martinském vrchu v části dnešní nitry zvané Chrenová. Přesně se to neví. A ten kostel dal Pribyna postavit okolo roku 828. Ale je ale také předpokladem a historikové jsou o tom přesvědčeni, že křesťanské kostely zde již v tu dobu stály. A to tam, kde tvořili menší kolonie franští obchodníci. Jednalo se tedy tady o první záznamy doložený křesťanský kostel, nejen na území dnešního Slovenska, ale také na celém území západních a východních Slovanů. Co se týče těch jiných kostelů, tak ty byly za prvé menší, a za druhé tady se u nás usazovali, jak to bylo tedy zvykem, frančtí kupci, kteří sem jezdili pravidelně a aby si tady udělali takovou, zásobárnu zboží, které dováželi, no tak tady zakládali rodiny a stavěli si tady sídla. A protože to byli křesťané od roku 490, jak jsem, jak jsem, mluvil, tak si tam začali dělat křesťanské kostelíky. Ale ten kostel vysvěcení tím biskupem Adlaramem v té nitře byl prvním historicky písemně doloženým křesťanským kostelem. Historikům není zdálo, Známo, zda byl Pribina v dané době již křesťanem, ale dá se předpokládat, že byl pod vlivem své bavorské manželky, ale také častým stykem s bavorským německým prostředí. Takže byl nakonec nakloněn křesťanství a jeho kultuře. A nyní se dostávám k tomu, proč jsem vlastně o Pribinovi hovořil. Buď v roce 833, ale také to mohlo být v roce 836, jelikož se obě tato data objevují v tehdejších kronikách a není možné určit, které datum je správné, se území Nitranského knížectví zmocnil Mojmir I., tedy vládce Velké Moravy který tak dovršil sjednocení slovanských kmenů na území Moravy a Slovenska a vytvořil tím silný státní celek říše Velkomoravské. Podle Dušana Třeštíka byl Pribina podřízen moravskému knížeti. A to se mu hrubě nelíbil, protože byl předtím samostatný. A tak usiloval o, o, o samostatnění. Samozřejmě, že Mojmír první území Tánského knížectví nezískal jen tak mám rukou. Stálo se tak po několika krvavých bitvách, ve kterých byl Pribina vždycky poražen. Po té poslední největší porážce Pribina utekl do exilu ke správci z Franské říše, zvané Východní Marka, a ten se jmenoval Radbot. A tam byl na král, na příkaz krále Ludvíka Němce, Pribina pokřtěn. Jestli by už předtím pokřtěn, to nevíme, ale tady byl oficiálně pokřtěn. V roce 837 v kostele svatého Martina v Trajis Takže tam byl pokřtěn v tom roce 837 a existuje o tom písemný zápis, včetně písemný zápis toho arcibiskupství, které Privinu křtilo. Jenomže ani tam u toho Radboda nenašel prybina klid. Během času mezi ním a Radbodem vznikla vážná roztržka, která vedla k tomu, že Prybina musel i se svým synem Kocelem utéct do Bulharska. Později se přesunul k, Ratimí, k Ratimírovi, což byl vojvoda panonského Chorvatska. Jenomže právě v tomto čase byl Radbot vyslán na vojenskou výpravu právě proti Ratimírovi, který byl nucen také utéci a tak musel pryč i Prybina se synem Kocelem. Ti překročili řeku Sávu, kde je přijal hrabě Salácho a ten Prybinu nakonec smířil s arcibiskupem Radbodem. Nakonec bylo to buď v roce 843, 842, opět se to přesně neví. Obdržel Prybina za věrné služby králi Franské říši Ludvíku Němcovi jako privilegium, část dolní panónie kolem řeky Zály západně od Blatenského jezera. Postupem času se toto území vyvinulo v jakési franské klientské knížectví pod Pribinovou vládou. A když už o tomto někdejším vnitranském knížeti hovořím, samozřejmě v ohromné zkratce, musím také říci, jakým způsobem Pribina zemřel. S největší pravděpodobností byl zabit moravskými slovany, v bojích mezi Ludvíkem II. Němcem a koalicí Rostislava a Karlomana. Pribina samozřejmě padl na, na straně krále Ludvíka Němce. Podrobnosti smrti, včetně místa pohřbení tohoto významného muže, nejsou známy. Mnohem pozdější spis kalendáriu významných událostí, sepsané S. Krugerem, klade Prybinovo úmrtí na den 5. července roku 861. Ještě dříve, než se budu věnovat zakladateli Velkomoravské říše Mojmírovi I., to ovšem až další části tohoto cyklu, musím se ještě zmínit o další poměrně důležité záležitosti, a to je křesťanství na Moravě. To tam proniklo ještě před příchodem věrozvěstu Cyrilá Metoděje. Křesťanství totiž začalo na Moravu pronikat již na přelomu 8. a 9. století, především z Franské říše, prostřednictvím Bavorské mise z Pasova, ale také prostřednictvím kněží z Itálie a Dalmácie. Pravděpodobně roku 831 došlo k takzvanému křtu všech Moravanů, při němž kníže Mojmir I. a jemu věrní lidé, tedy dvořané, přijali křest, s rukou pasovského biskupa Reginhára. Šlo přitom o oficiální křest, který, ačkoliv ho přijal pouze kníže a jeho nejbližší okolů, okolí, zavazoval přitom celý kmen Moravanů. Přesto byla však ještě v roce 869, kdy se ujal metoděj zprávy Moravské církve většina společnosti pohanská. Existovaly úvahy, O tom, že v samotném centru Velké Moravy na předpolí Knížecího hradu v Mikulčicích stála současně s křesťanskými chrámy v polovině 9. století i Pohanská svatyně. Ovšem, jak bádání historiků, tak i archeologické výzkumy nic takového neprokázaly, jenom pověst tam je. Ale o tom, jak se dostal na knížecí trůn první zakladatel Velké Moravy, kníže Mojmír, a o tom, jak to tam na té Velké Moravě pokračovalo, si opět povíme v další části tohoto cyklu příští neděli ve stejnou dobu.